Dámy a pánové, naším dalším hostem je Albert Peter Rettmann. Pan Rettmann je muž podle mě s pozoruhodným příběhem. Je původem Němec. Původem a dále. A dále. Jo. Pořád Němec. Zatím. Zatím. Rodák odkud? Od Münstru. Od Münstru. Ale mluví česky, jak vidíte. Uvidíme, tak já už jsem to viděl a jsem si vás hledal, to je fascinující. A fascinující je, že vy jste se naučil dobrovolně česky. Jo, nejsem dřív ani, nebyl jsem nucený ani, no teď trochu jo, protože teď. No, jsem no, ženatý, no, mám Češku. To vím, to probereme. A probereme, ok. To je to zajímavý. Ne, ale nikdo vás nenutil, nebylo to nutná součást vaší práce? Ne. Já jsem studoval v Pasově a viděl jsem, že to Česká republika je blízko. Blízko, tak vás to tak zajímalo. No, tak jsem se učil. Tak jste se pustil do té češtiny kvůli tomu, že to je hned vedle. Vy jste studoval v Pasově, ale pak jste studoval i v Itálii, ne? No, v Římě. V Římě, protože pan Rettmann byl kněz katolický, že jo? No. Ano. A bylo to hezký. A bylo to moc hezký. A pak, když jste si naučil česky, tak vy jste tam v tom jihočeském kraji tak jako působil, nebo nějak tam vznikla taková spolupráce? Jo, to bylo trochu egoistické. Já jsem se učil češtinu a já jsem se bál, že se na všechno zapomenu. Aha. Tak jsem psal biskupovi v Butějovicích, jestli nemá nějakou farnost, kde můžu od času do času vypomáhat. Že byste si tu češtinu trošku... Právě, abych tak používal. Jste vypomáhal? No, vypomáhal, spíš ty lidi mi vypomáhali, abych se učil česky. Česky? Dále, no. No dobře, ale tak jste tam sloužil jako kněz vlastně. Ano. Pak jste dokonce byl na pražský katolický fakultě, teologický fakultě, že jo? No, to bylo dost velký dobrodružství. V té době měli takový katoličtí talibanové prostě tu vládu na té fakultě a tehdejší biskup, arcibiskup kardinál Vlk a vedení univerzity chtěli, aby byla nějaká změna. Aby přišel někdo jiný, trošku vodinu. Trochu volnější. Na to byste byl ideální, protože jste přišel z Německa, že jo? No. No, takže jste byl... Některý je ohrožující, protože je takový liberál. Jo, takový. No tak to, jaký jste byl liberál, k tomu se hned dostaneme, protože to bylo v kterých letech tohle, když jste byl na té teologické fakultě? Od roku 2002 do roku 2009. Od roku 2002 do roku 2009 a pak 2010, nebo kdy to bylo? No, pak jsem se stal ještě profesorem ve Frankfurtu na jezuitské univerzitě. Na jezuitské univerzitě? A v té době... No tohle, to pojďme na to, no. Tady máte vodu, kdyby vám vysychalo. No, radši, no. Na vaše zdraví. No, na vaše. Grüß. Jak se to říká německy? Post. Ale ne u vody. Ne u vody. Tady máme opravdu jenom vodu. A jak se říká na zdraví, když se pije voda? Vůbec nic se nic říká. Ne. No, nepijete vodu. Das stimmt. No tak dobře. Tak no, ale tak v roce 2010 vybuchla sopka. Ano. V Islandu. Ano, to bylo, lety byly omezený. No a ukážu vám. Já mám to tady. A poznal jsem tuhle ženu. Tu jste poznal. A kvůli, a to... Moment, ej, ukážu. Vidíte na to, pane Vodvárko? No ale a... vy jste ji poznal na nějaký akci, ne? Právě. Prostě jsou tři body, kterým jsem vděčný. Za tu akci. To byla akce jaká? Ve farnosti jeden žák můj mi pozval na kázání. Na kázání. A my vám ukázali. Velká slavnost, no tak. Tak jsem tam kázal.
Ano. A při... O čem jste kázal tehdy, pamatujete si to? No, o kněství to vím. O kněství, ještě, protože to byl novokněz, no. To byl novokněz, aha. No, no, tak prostě. No. Tak jste kázal o kněství. No a tam o kněství a... No, ona tam... No, ta... ona pak nabízela... Ona tam nabízela síry, nebo co? No, právě. Nabízela uslavnosti síry a už síry. Bylo potom. A vůbec by neměla být na místě, protože plánovala být v Římě. Na kongresu lékařů v Římě. V Římě ona je onkoložka, že jo? Je onkoložka a pak, a to jsem si napsal, vybuchla sopka Eifialajökull. Jo, to je jméno té sopky. No, Zuzka to umí z hlavy, no, já to potřebuji na to prostě papíre. No, čili ona prodávala síry, podávala síry. Podávala síry. Jako občerstvení no, na téhle tý právě slavnosti. Dívali jsme Ale si to bylo do v Německu, oči. Ne? Jak se tam ne. dostala? To bylo tady. Ve Slaným upravím. Jo, ve Slaným to bylo, aha. A ona podávala síry na téhle slavnosti. No, tak ve jsme Slaným, začali mluvit a prostě vyměnili. Vy jste mluvil o kněžství asi. No, nejenom, no. No, no tak ale trošku no, jako no. vás to zaujalo oba, ne? No, a jo. pak jsme si vyměnili telefonní číslo. No, jo, no, tak jo, to jo. začalo. No, dva týdny potom jsme už byli spolu. Pak už jste, no tak vy jste jako končil s kněžstvím pak už, jo? No to trvalo trochu dél, protože my jsme se poznali a jo, tam jsou formality, to vystupování, vyhazování z církve, kletba a tak dále. A... Ne, hlavně ty formality, Němec. Žádné formality, vy si vůbec nepředstavujete. Němec korektní kněz. No to já si představuju, no. A pak Češka, multikulturní záležitost. Prostě opravdu Češi a Němci jsou jiní. Počkejte, no to vím. Ale to si probereme, ale ještě taková delikátní otázka, doufám, že se nerozumíte. A pardon, ona byla vdaná? Rozvedena. Rozvedena, takže dobře. No jinak, no, to nešlo. No tak šlo, by se rozvedla později, no. Jo. Ale... snad. Ono snad. No snad, no. Ale, takže vy říkáte, za 14 dní už jste si výborně rozuměli. Výborně rozuměli, ale prostě rok to vyzkoušeli, jestli chceme zůstat spolu a pak jsem se rozhodl, nechtěl jsem žít dvojživot, ale... Jednoznačně tak jsem se rozhodl, a my jsme se rozhodli zůstat spolu a zůstat pak jsem spolu. Hledal novou práci. No to chápu, něco za něco, ale toho nelitujete, ne? Mám říct, že jsem šťastný a spokojený. Ne, ale to jsem, to Ne, ale to jsem. Jinak... Prosím vás, je to na vás vidět. Jo? No. No takže, dobře, tak pak jste teda spolu začali žít kde? V Česku nebo v Německu? No, když jsme se poznali, jsem už žil v Německu. A pak... Takže paní šla za vámi do Německa. No, chudinka, ano. Jo. Takže teďko žijete... A odvážná. No, to je odvážná. No, měla němčinu ze školy. A pak jako lékařka musela komunikovat s pacientama, s kolegama. A ona tam má praxi, že jo? Nebo no, pracuje praxi, tam jako lékařka. Onkologickou. A prosím vás, a co vy jste dělali teda, když jako s váma skončili? No, začalo něco novýho, to je právě... Jo? A co začalo? No, já jsem věděl, když se žením, budu potřebovat hledat novou práci. A já jsem pak našel práci jako jednatel velkého koncernu zdravotnického. Ten koncern vede nemocnice, domovy důchodců, psychiatrické zařízení, to je taky občas dobrý, no. Školy a já jsem byl jeden ze čtyř jednatelů tohoto koncernu 10 let. Jo, 10 let. Jo. No tak to jste si našel hezky. No, je to opravdu něco, byla to úplně nová profese, byl jsem vděčný, že jsem měl tu šanci, ale já si myslím, že jsme v té době opravdu něco tam i provedli a super zkušenost prostě vést lidi a my jsme to zkusili právě v našem týmu trochu jinak, trochu zavést jiný styl vedení, zavést jinou filozofii vedení a
to musím vám říct, to, co jsem učil dřív jako profesor, to pak praktikovat v takovém koncernu, to je úžasný. Samozřejmě vidíte taky, jaké blbosti jste dřív vypravoval a učil. Ale právě tohle spojit, já jsem hodně reflektoval, byl jsem etik, jako etiku jsem učil. Ano. A prostě ty základy etiky jsou uznání důstojnosti člověka. Ano. A prostě s tímto přesvědčením vést lidi, doprovázet lidi jako vedoucí, umožnit lidem, aby rostli, to je opravdu úžasný. A to je také, když chcete, je to také nějaká kněžská práce. Protože já si myslím, že hlavním úkolem vedoucího není prostě se prosazovat a ukázat svou autoritu velkým autem a všema těma symbolama, ale prostě umožňovat lidem, aby rostli, aby ano. našli to své. To je moc hezký a vlastně ta vaše předchozí příprava k tomu byla ideální, že jo? Ta moje příprava. No tak kněžská praxe. No samozřejmě, to, co jsem se učil jako kněz, jako etik, to jsem právě pak mohl vyzkoušet a v té konkrétní práce manažerské. No. Ale víte, co na druhé straně? Všechny ty zkušenosti, i tyhle tvrdí, mi vedly k tomu, že jsem si řekl prostě, já chci pomáhat v profesi, hlavně v profesi, lidem, aby taky mohli být šťastní ve své profesi. A tak jsem se stal koučem a poradcem organizací. A to dělám teď s velkou, velkou radostí. A to právě v tom spojím to, co jsem se učil a co jsem učil jako etik na univerzitě, moje zkušenosti v biznesu, teď s tím, co chci dělat, a to je to doprovázený lidi. Ale jedna věc mě tam hrozně zajímá, jestli dovolíte. Tak dejme tomu, když si to představíme, jo, aby se poznal jste se tady s vaší budoucí paní, cítil jste, že to je životní poznání asi, láska. No, že jo? Láska mého života. Láska vašeho života. Viděl jste, že je to opětovaný, tak jste se dali dohromady. Ano. Začali jste být spolu. A teďko přijde ten den, kdy vy teda musíte sdělit té církvi, že jako se tohle z toho stalo. Jak se to dělá? Jako si ráno sednu k papíru, svatý otče, dobrý den. No, já jsem se nesetkal se svatým otcem, no svatým otcem to byl blbý název, že s papežem. Ne, já jsem si nechal dát termín u svého biskupa, tak jsem mu v době právě... Návštěvu. Jo. Žona, a teď jste přišel, tam seděl biskup a vy jste řekl, že byste s ním chtěl mluvit a teď jste přišel a jak jste to jako začal? Dobrý den, mám pro vás docela bomby dnes. No. Já si myslím, že něco tušil, protože já jsem se normálně nenechal dávat termínu biskupa. A já jsem to vyprávil, tak chtěl ještě, no nechce ty ještě přemýšlet, no. Ale byste mu to řekl otevřeně, co normálně, se stalo, tak, přihodilo, že jste šťastný tady a že končíte teda jo. Vlastně, protože... A že mám, hlavně, že mám novou práci a mi bylo jasné, že tím skončí moje dosavadní práci. I jako profesor je to trochu divný, ale když kněz ožení, tak ani už nemůžu být profesorem na no a dobře, ale tak to jste řekl biskupovi a pak vám přijde nějaký oficiální papír, že jste skončil. Že jsem skončil a někdy i od papeže z Říma to potvrzený. Od papeže to trvá asi, než to přijde, ne? Jo, to trvalo trochu, no. Oni si mysleli na začátku, to zastavili dokonce ten proces a si mysleli, že jsem to nedostatečně odůvodnil, tak jsem myslel, co... Neodůvodnil dostatečně? A jako nebo čekali, že se rozejdete a vrátíte se? To by šlo? Nevím, jestli by to šlo. O tom jsem neuvažoval, ale já si myslím, že... To mě napadlo hned, že bych řekl, my jsme se asi rozešli, tak já jdu do kaple. Ne, no, já jsem se včera skončil. Kde mám kostel teďko teda? No, ale tak, a vaše paní, jak se cítí v Německu? To je pro ní taky těžký, když je v Německu, ne? Ona žila ve Slavinka. No, co mám říct, no.
se mnou je šťastná, no. Jo, abyste se rychle jako zpamatoval, bych řekl. To má říct aspoň. Na jak to máte? Ne, ona pracuje jako lékařka a dělá fakt velmi dobrý job. Je nejenom vědkyně dobrá, ale i opravdu doprovází pacienty, pacientky a jsem fakt hrdý na ní. No to chápu, ale ještě by mě, jestli dovolíte, zajímalo, jako potkáte někdy bývalý kolegy, faráře, kněze? Jo, mám kamarády, to normálně. Jsou dobrý jako? Jo, v pohodě. Nezávidějí třeba, nebo? Říkají třeba, co Zuzka a tak. No, co Zuzka říkají a jo. Občas také nevím, jestli by nechtěli také, no. Albert Peter Rettmann. A teď bych poprosil, Tamaro, jestli byste byla tak hodná, můžeme vás poprosit o písničku. Ideme na to. Maroš, jestli chceš, můžu ti půjčit kapesník. Woke up early, life is great. You checked your phone and now it's late. You stayed in loop with everybody's but some new tattoos. But how's your mental health? Heard you quit and cigarettes, picked up vaping, no regrets. It's been raining, so you froze another membership. Don't worry, it can't wait. Yeah, you know what they say, life's a pit, but you can't ignore it. No, you've tried running away, nothing changed. It's the same old story. Here's the thinking that I was different. Are you horny? Are you sad? So messing with my head. Mother Nature thinks you're mad. You've been cutting off the only friends you had. Cause no one said it. It's hard to heal your inner child. What a shame we can't go back in time. Yeah, you know what they say, life's a bit, but you can't ignore it. No, you've tried running away, nothing changed. It's the same old story. Yeah, you know what they say, life's a bit, but you can't ignore it. No, you've tried running away, nothing changed. It's the same old story. Used to thinking that I was different. I used to think that